No to stejný. Pojď, pojď, hvězdičky. Škoda. Ty bídá kůle. Jo. Další blaster tam bude. Pěkně. Tak pojď ty vole, ještě se něco dáš? To je škoda ty vole.
Fakt jo? To je dobré. Tyka. Hele, ona mi volá i v čaj, to musím zvednout. Dobrý, tak jo, začal. Sky. Pojď.